že si dají nějaký okruh. Tyhle. Za mnou jich jede 3, jo. A tohle to je takový blbej Nissan, tyjo. Ještě jedno kolo. Ježiši. Prostě úplně normální. Omg. Flat. Taky flat. Woohoo. Já to domluvím takhle, že tam si chodíš na službu, jo? Jop. Ty jsi teď neplomila náběra. Kdybyste viděli, co já si udělal. Co říct, zvládáte? Ty jsou 2 kiláky za mnou. No. Tyjo, takový doby auta, takový lamky. Takže pizza vyhrála to. To vyhrála pizza. Zopakování. Vidíte? Hej, dobrý. Jsem jel? Ale, super. Dělej bych bez volantu asi taky dal, možná, nevím. Možná bych to dal. Ještě auto. To je náš přechytaný ruksak k bádě. Žádná mátí. Oh yeah, jedeme. Takže super, jsem tu zas. To už by asi bylo jako to. OK. A jestli se vám tady to líbilo video, příště budeme jezdit z vyzkoušíme tady sám. Je za 3050 Z. No, že se vám tady to video. Pokud jo, tak dejte, zanechte like, odběr. A u dalšího videa se s vámi budu určit já, takže aloha!